Já se jmenuji Matěj Slavík a dostal jsem za úkol, abych natočil video. Téma videa jsem si vybral hraní League of Legends. Já osobně hraju League of Legends rok, možná rok a půl. Ta hra mě baví a proto bych rád vám přiblížil, jak to vlastně vypadá na profi e-sport scéně. A rád bych vám ukázal soupisky týmů, těch nejlepších hráčů League of Legends na světě. Takže se koukejte.